čase 131,53 a bez trestných bodů. Jejich celkový výsledek za 3 dny je 123,88 setin trestného bodu. Dalším startujícím, který se představuje na kolbišti a zdraví rozhodčí a návštěvníky, je Jaroslav Petřek s koněm Lulimor. Lulimor je 11-letý valák vespalského plemene německého původu po otci Landor S, matka Polites po Polidor. Majitelem tohoto koně je Vincent Dorzy. Toto střežení v drezuře nazbíralo 64 trestních bodů a umístilo se na 9. místě. V maratonu získali 58,26 trestného bodu a obsadili místo 6. Thank you.